že všichni vítejte u tohle videa. V tomhle videu to budou věci, bez kterých nemůžete prostě začít nadávat na YouTube, nebo jako můžete, ale prostě co vám jako zlepší videa. Takže já si myslím, že jako první věc je určitě kamera. Já mám 3 kamery a z toho ten model, prostě tomuhle modelu nevím, jestli neudělali zvuk u videa, což nechápu. No, takže tohle se nestačí, tohle je Olympus 1050 SV 2TV. Tohle je Olympus po minus 320. A tohle je moje nejoblíbenější kamera. A to je Olympus 600 UZ. Prostě to je tak kvalitní. To je tady nejvíc kvalitní. První, druhá, třetí, samozřejmě. Omlouvám se za světlo, ale prostě jako to je jako hrozně světlo. No prostě takhle dobrá je. Prostě miluji tyhle kamery. Tak. Jako další věc je samozřejmě SD karta do karty. Já myslím, že to budu úplně moc ukazovat, ale prostě mám tady SD kartu. Je to Olympus XD Picture Card. A tady vlastně do tohohle foťáku už funguje a do toho jsem si koupit taková, já vám ji ukážu. Do toho se koupí takováhle a potom nějaká takováhle malá a prostě tam takhle strčí. Ale trochu jiná tam patří. Taky jsem ještě našel pár věcí a to je třeba tohle. Když máte kameru a máte tam jako tu malou kartu, ano, tak jsem našel tohle, že když máte notebook, protože ho tady nemám, protože mě se rozbil, tak sem tu kartu dáte, to strčí do notebooku a je to strašně dobrý, protože jako strašně dobrá vychytá. A já jsem našel ještě něco takového, jsem strčíte tu malou a jsem to potom strčíte nevím kam, asi nikam. Pak jsem našel ještě tohle a to si myslím, ale že jenom je to jenom obyčejná složka. No, takže to byly tyhle věci. Potom tady mám samozřejmě ministativ. Tohle jako není ministativ, ale tohle je takový, že teďka takto to prostě je to různě jak to. Ono je to ke stativu, k ringlightu, ale proto to používám jako tu věc. Potom samozřejmě, že v téhle kameře není taková ta speciální baterka, takže to musí být tohle, takže samozřejmě bych nepřišel bez toho. Akorát já právě natáčím na mobil kvůli tomu, že nemám notebook a věci z té kamery, tam má třeba 5 minut a na mám minutu, 2 minuty, takže jako prdlajs natočím. Takže si to musím nějak dát do toho, akorát ten počítač je prostě rozbitý. Takže prostě na baterky. Potom tahle se speciálně do tohohle foťáku. Speciální baterka, já mám teda 2 chamice, takže baterka. Potom jako další věc je tohle. A tohle se vlastně máte na 2 použití. Máte to stativ, a dáte kameru, pak dáte na stativ, anebo taky můžete použít, že to tam přišroubujete. Máte, to také položíte dolů a pak to také postavíte a ono to stojí i samo od sobě a myslím si, že na téhle by to taky mohlo fungovat. Takže to je to. Jako další věc, jako potřebujete nějaký mikrofon kvalitní. Já mám earpody a já si myslím, že jsou to jako fakeový, protože mi se i jako rozbily, jo, prostě jako já nevím, jak to stalo. Prostě se mi rozbil, ale jako koukejte, jaký je to kšunt. Já nechci nadávat na Apple, ale já vím, že to jsou fakey. Ty bogo přiblížej. Zaostři se. Ale proč můj mobil jako neumí zaostřovat? Prostě tam je úzel na drátu, jo. Prostě to nechal úplně. Ten mikrofon, protože se tak jako připnete. Nás to už nikdy nepřipnu, protože nefungují, než to se zapnout nic. Takže si asi koupím pravý někdy. Mám tady bez toho jako by přežijete, ale prostě tady mám obal na úplně jinou kameru, ale já si do toho dávám tu velkou, když třeba někam jedu a nechci prostě si ji rozbít, tak si prostě dám do tohohle obalu, aby se nerozbila.
samozřejmě ještě mám jako nějaký jako větší, jo. A furt je hejbám s tou kamerou. Takže potom Apple Watch, když natáčíte mobil, tak vlastně tady naklikáte svůj kód, tady půjdete do téhle aplikace, na to zmačknete a ono vás to přesměruje na video, což ono se nějak jako neukazuje, ale prostě se vám i ukazuje jako obraz, díky to nějak nefunguje a prostě třeba také máte to a třeba máte druhou kameru a prostě kouknete, co vidí ta kamera. Například, když vlogujete a prostě máte tu zadní číslo, protože to je kvalitnější, tak tam dáte a vidíte, co vidíte mobil, což je týká se mi pak kamera, což je strašně dobrý. A samozřejmě ještě tablet, iPad na stříhání videí. Já to stříhám stejně v mobilu, takže tak. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběrejte můj kanál, sdílejte můj kanál a u dalšího videa zase čau.